Dej do pěti vteřin like, jestli chceš všechny tyhle ty věci zdarma ve Fortniteu. Jo, co guys, já si tam u dnešního videa a v dnešním videu se podíváme na 8 věcí, které můžete získat ve Fortniteu úplně zdarma. Půjde tady o opravdu skvělý věci, takže doporučuji dokoukat toto video úplně celý, abyste se dozvěděli, co všechno dostanete od Fortniteu úplně zdarma. Půjde jako speciální skiny, speciální balíčky, speciální turnaje, speciální free věci za to, že se jenom podíváte na nějaký stream. No prostě v dnešním videu si to řekneme opravdu hodně. Každopádně jsme blízko 80 000 odběratelů. Pokud ještě nemáš odběr, tak ho dej a zapni si zvoneček. A když tohle video sdílíš, tak napiš sdíleno a pokud mě chceš podpořit, tak si v item shopu zadej support creator code minimut, napiš do komentáře mám tvůj kód a já ti dám srdíčko. By the way, založil jsem si TikTok, je to docela sranda, tak pokud se chceš podívat na nějaký ty videjka a zjistit, co dělám, když nejsem na YouTube, tak v popisku tohoto videa je odkaz. No nic, pojďme už na to. Pojďme se teda už podívat na ty speciální věci, které vás ve Fortniteu čekají. Pojďme teda na první speciální FNCS spray, který si můžete přidat do Fortniteu úplně zdarma. A jak ho vlastně můžete získat? Tady ho teď můžete vidět. Je to vlastně spray za turnaje. No, pojďme se teda podívat k tomu, jak ho můžete získat. Je to jednoduchý. Běžte na stránky Epic Games, dejte si váš účet, dejte si propojené platformy a přidejte si Twitch. No a potom jednoduše stačí hlídat stream a jakmile se bude vysílat FNCS, tak si zapněte stream. No a jakmile se budete koukat na stream, tak tenhle ten spray dostanete do hry. Taky dostanete speciální ikonku, kterou si můžete v lobby dát vedle svého jména, takže každý bude vědět, že jste se na tenhle ten speciální stream koukali. Druhou free odměnou je Metal Team Leader. Možná si říkáte, že stojí 20 euro a není v žádném případě zdarma. Každopádně je. Pro ty z vás, vlastně pokud máte nejdražší variantu savka, tak dostanete Metal Team Leader Pack úplně zdarma a k tomu dostanete 8000 V-Bucksů taky úplně zdarma. Bohužel, jak už všichni víme, tak savko končí. Každopádně, pokud jste se zakoupili tuhle tu nejdražší variantu, tak jak jsem říkal, máte Metal Team Leader zdarma a 8000 V-Bucksů. Bohužel 8000 V-Bucksů a Metal Team Leader se nevyrovná té celkový ceně vlastně toho savka. Dejme tomu, že ta nejdražší varianta stojí nějakých 100 euro, takže dostat 8000 V-Bucksů a k tomu ještě potom dostat Metal Team Leader za 20 euro, dejme tomu, že s celkovou hodnotou nějakých 70 až 80 euro to opravdu nedosahuje na celou částku Save the World. Každopádně už to končí, bohužel jenom budeme moct stále hrát, ale říká se, že bychom si prý nějaké skiny vlastně ze savka mohli přenést do Battle Royale jako takovou menší kompenzaci. Každopádně, myslíte, že by tohle to bylo super, kdyby se dali takhle převádět skiny? Napište mi to rozhodně do komentářů. Každopádně pojďme se podívat na další odměnu. Jako další free odměnou je CDF Warmup. Ano, bude se jednat o solo turnament, který by se měl hrát na brazilských serverech, protože to je brazilský turnament, každopádně bude se tam hrát o opravdu velké ceny. Pravděpodobně se bude hrát o skiny, backpacky, pickaxy a tak podobně. Prvních 1000 lidí, kteří se kvalifikují vlastně v prvním kole a vyhrajou, tak se automaticky kvalifikují i do druhého kola. No, jak jsem říkal, je to brazilský turnaj, takže tam možná někteří z vás budou mít problémy s pingem a bude trvat poměrně dlouho, takže máte velkou šanci něco vyhrát. Každopádně mi když tak napište, jestli se tohle turnaje zúčastníte. Když byly podobné turnaje, tak jsme získávali opravdu hodně skinů, hodně pickaxů, no tak uvidíme, co získáme vlastně tentokrát v tomhletom turnaji. Další speciální odměnou je tajná mise, ve které musíte nakrmit takový malinký stvoření. Na mapě se to nachází úplně v levý horní části, je to takový velikánský ostrov, nebo ne zase tak velikánský ostrov, je to takový střední ostrov, když tam přistanete, tak tam budete mít něco jako takový malinký slimy. No a vy k ně musíte přijít, no a oni po vás budou chtít dřevo. Jakmile jim dáte dřevo, tak si postaví takovou, dejme tomu, budovu ze dřeva, prostě jakoby evolvnete na další úroveň, no za to dostanete 25 000 XPček a taky poměrně super achievement. No, třeba s těmahle zvířátkama, slimama, nebo co to je za zvláštní stvoření,
budeme moct zase obchodovat někdy příště, třeba jim dáme kámen, oni si postaví nějaký domeček, no a pak jim dáme nějaký železo, postaví si železnou dobu, taková doba železná, no a třeba dostaneme 50 000 XP. Každopádně, dost se mi líbej tyhle ty mini hry, které jakoby Fortnite hodně tekom přidává, napište mi do komentářů, jestli se líbej i vám, za mě je to takový hezký zpestření vlastně hry. No a teďkon odměna, na kterou opravdu čeká strašně moc lidí. Tajný Galaxy turnaj. Ne, dobře, není to tajný, jedná se o Galaxy turnaj. Mám pro vás větší info než minule. Minule to bylo takový hodně špatně vysvětlený, takže si to dneska vysvětlíme lépe. Takže Galaxy turnaj. Můžete vyhrát nový skin Galaxy Girl. Turnaj bude probíhat od 25. do 26. července. Abyste se mohli zúčastnit, tak se musíte zaregistrovat na nějakým Galaxy zařízení a mít level 15+. Každopádně tady můžete vidět skin a já si myslím, že pokud máte nějaký Galaxy zařízení, který zvládne Fortnite, tak rozhodně se zaregistrujte a vyzkoušejte to. Protože tenhle ten skin je opravdu jeden z dalších speciálních. Dost jste se mě ptali, jestli k tomu potřebujete Galaxy skin. Každopádně, co jsem tak koukal a i slyšel, tak prý by to mělo být pro hráče od Galaxy. Takže musíte mít nějaký Galaxy zařízení, protože prý by to mělo být jenom na hráče, co mají Galaxy skin, tak by těch hráčů bylo opravdu málo a tolik lidí by se nezúčastnilo. A jelikož Epic Games spolupracuje se Samsungem, tak je pro ně lepší mít nějaký Galaxy zařízení, abyste si mohli tenhle ten turnaj zahrát, než mít přímo Galaxy skin. Je to pro obě dvě strany opravdu výhodný. Když tak mi napište, jestli se tohoto turnaje zúčastníte nebo ne. Každopádně pojďme na další věc. Fortnite a narozeniny. Ano, dámy a pánové, už se nám blížejí třetí narozeniny Fortniteu a bude to od 24. do 25. července. Můžete se těšit na spoustu věcí. Budou nové skiny, nové věci a hlavně bude strašně, ale strašně moc odměn. Co všechno dostaneme? Poslouchejte. Dostaneme nový speciální skin pro speciálně pro ty narozeniny. Dostaneme druhý speciální narozeninový skin. Dostaneme backblingy, dostaneme nový emoty, nový stickersky, bude toho opravdu strašně moc. Takže se můžete připravit nějaký ten emote a každopádně jako každý narozeniny budou tady speciální mise, za který dostaneme podle mě opravdu hodně zkušeností. A čím víc zkušeností budete mít ve Fortniteu, tím větší level budete a tím budete mít víc odměn, tím rychleji dostanete skiny z Battle Passu a spoustu další věcí. A opravdu, dámy a pánové, tenhle ten rok by měl být opravdu speciální, protože jsme zatím žádný jiný rok nedostali glider. Tak možná tenhle ten rok dostaneme k narozeninám speciální narozeninový glider. Pojďme na sedmou věc a to je Aquaman. Aquaman už brzy bude tady přímo ve hře a budeme ho moct získat. Ano, dámy a pánové, je to tak, už se odemknou všechny challenge, no a vy se na to připravte, hlídejte si to, protože Aquaman je speciální skin Battle Passu, no a přece každý chce na Aquamana. Já Aquaman challenge nedělám, protože chci, aby jsme se na ně podívali společně, takže si o tom natočíme speciální video, jak je získáváme. No a podle líků už víme, že dostaneme backblink, dostaneme spray, dostaneme další spray, měli bychom dostat i pickaxe, samozřejmě potom ten skin a potom ještě nějaký dvě tajné věci. Každopádně o těch momentálně nevím, ale prej pravděpodobně v souborech hry máme něco navíc, tak uvidíme, co všechno dostaneme. Každopádně kupa nových misí, kupa tajných misí, no sezona 3 je skoro ani ne v půlce, každopádně čeká nás ještě spoustu, opravdu hodně věcí. Čekají nás auta, o těch je taky nový info, takže o těch si brzo uděláme video. Čeká nás pokles vody, to má vlastně co dočinění s těma autama. Každopádně ve Fortniteu se teďkon začne objevovat spousta nových věcí. Každopádně dámy a pánové, napište mi do komentáři, na jakou věc se nejvíc těšíte. Těšíte se na speciální FNCS spray, který můžete získat za to, když se přihlásíte přes Twitch? Nebo se těšíte na Metal Team Leader, který si buď to můžete koupit, anebo pokud jste si koupili speciální, vlastně tu nejdražší variantu Saved World, tak můžete toto získat zdarma plus 8000 V-Bucksů? Nebo se těšíte na CDF Warmup, kterýho se zúčastníte a můžete získat speciální skiny za tenhle ten turnaj? Jak jsem říkal, je to brazilský, takže tam bude nějaký ten ping. Nebo se těšíte na tajnou misi. Každopádně tady ta tajná mise s těma malýma slimama. Ano, oni ví strašně moc lidí, ale já jsem jí sem jenom přidal, protože je to free odměna a máte free
25 000 XP. Každopádně Galaxy turnaj, napište mi, kdo z vás se zúčastní, zajímalo by mě to, já nemám Galaxy zařízení, tak se bohužel nemůžeme zúčastnit. Každopádně rozhodně Galaxy Girl opravdu vzácný skin bude, ten, kdo ho bude mít, bude opravdu velikánský frajer. No, pak tady máme Fortnite 3. narozeniny, na ty se těším, možná si s toho uděláme nějaký videa, takže uvidíme, co všechno dostaneme. Pak tady máme to Aquamena, no a to je tak nějak všechno, co jsme si v dnešním videu řekli. Napište mi, na co se nejvíc těšíte, co jste získali, nebo jestli se opravdu zúčastníte turnajů. Opravdu hodně mých fanoušků tryhardí Fortnite a já věřím, že opravdu hodně z vás má na to ty turné vyhrát. Každopádně dámy a pánové, pro dnešní video to bude všechno. Pokud se vám dnešní video líbilo, můžete zanechat like, pro se videí zanechte odběr, popřípadě můžete sdílet se své kamarády. My se společně zase uvidíme u dalšího videa a zatím. Got it.